Ahoj, mami, zrovna jdeme do práce. Tady s Adamem. Tak já ti zavolám za chvilku, jo? Holčičko, stala se hrozná věc. Na tom ostrově, kde táta rybaří, bylo tsunami. Ale táta je v pořádku, ne? No, to právě nevíme. Nemá signál, nemůžeme se mu dovolat. Ale to tsunami bylo hrozný po nějakém zemětřesi. Mami, nepláš. Znáš tátu. On se dostane ze všeho, uvidíš. Já vím, ale... Nemohla bys si sem, prosím tě, přijet? Já bych potřebovala. Jo, já přijedu, co nejdřív to půjde. Jsi hodná, děkuju. Ahoj. Co se stalo? Tátu prý smetlo tsunami.